Minecraft. Pohádka o diamantovém srdci. V dalekém kostičkovém světě stál vysoký horu jménem Modrý vrch, o kterém se říkalo, že v jeho nitru je ukryto diamantové srdce. Kouzelný kámen, který dokáže ochránit celý svět před příšerami. Jenže cesta k němu byla plná nástrah, takže se ho nikdy nikdo nepokusil najít. Jednoho dne se do vesnice přistěhoval malý hráč jménem Tomík. Měl jen dřevěný meč a kamenný krumpáč, ale v srdci velkou odvahu. Když slyšel o diamantovém srdci, řekl: já ho najdu a přinesu zpátky. Vesničané se smáli. Ty? Vždyť Creeper tě sfoukne jak svíčku. Ale Tomík se nedal odradit. Na cestě potkal vlka, kterého zkrotil kostí a stal se z něj jeho věrný kamarád. V jeskyni zas narazil na opatrného neotopíra, který mu ukázal, kudy se vyhnout kostlivcům. A když přišla noc, Tomík si stavěl malé úkryty, aby přežil. Po dlouhých dnech dorazil k Modrému vrchu. U vchodu do hory čekal obrovský Enderman. Tomík se mu neodvážil pohlédnout do očí, ale vlk zavrčel a odvedl jeho pozornost. Tomík tak mohl projít. Uvnitř našel sál plný lávy a uprostřed na podstavci svítilo diamantové srdce. Jenže jakmile k němu přišel, ozval se rachot a ze stínu vyskočil Vajr kostlivec. Tomík se bál, ale vzpomněl si na všechny, kdo mu pomohli. Vlk mu stál po boku, netopír kroužil kolem a odháněl šípy. Tomík nakonec praštil svým obyčejným kamenným mečem a Vydr kostlivec se rozpadl na prach. Diamantové srdce začalo zářit. Tomík ho vzal a přinesl zpátky do vesnice. Od té doby vesničané věděli, že hrdinou není ten, kdo má nejsilnější brnění, ale ten, kdo se nevzdá a má statečné srdce. A tak Tomík a jeho vlčí přátelé hlídali vesnici, zatímco diamantové srdce svítilo a chránilo všechny před nebezpečím.